To je na nákupu. Ježiš, to je babičin šátek. Dále! Dobrý den. Kdo pak to přijel? No, máme tady velkou návštěvu. Nějaká babička stará. Já nejsem vnouček, tady jsou vnoučky, taky. No to je nějaká babička. Vojci kudrnatý a vlasy malý. No jasně. Bolej záda. Bolej záda. Jo, bolej záda. To je nějaký divadlo tady v Hořicích. Děkuji, já bych ráda dětičky. Pojďte ke mně, pojďte mě omejko. Pojďte. Ty tu babičku neznáš, tuhle. Pojďte ke Tome, mně. ty neznáš tu babičku. Tak to. Co to má v kapse ta babička? Jo, to je moje koťátko. Ale mi dali ho na ucho. Aha. Moje koťátko. Běž si hrát, běž. Tak. Jakou má hůl, panečku? Moje hulka. No, přes záda. Bolení zádička. Tak, tady mám pro dětičky. Tak, děkuji. Bombonek. Jej. Na, tady máš bombonek. Jak se říká? Děkuji. Dobrý. No a babičko, chtěla se zeptat, při čem přijeli? Jo, a v čem jste to přijeli, jsem koukala. Takovým To ne- kočáře, 200 koní. Kočáře. Ale to jsem tam žádný koně neviděla. No, i ty jsou pod kapotou. A co to je to u kočárů není? To je moderní kočár, babičko. Aha, moderní kočár. A co to je slovo moderní? Co to je slovo moderní, Karolinko, nevíš, co je za slovo moderní? Jiná doba. Takový nový, hodně nový. Hodně nový. Mm. Jo, tak to za mých mladých let nebylo. Za našich taky ne, babičko, taky ne. No, tak vidíš. A koupat tady máme ještě. Au. Holka mu do oka nedávej u potoka, holka to do oka nedávej tak. Potom sestra. Voda toč, voda mele tvoje oči, holka mu do oka nedávej u potoka. Výborně. A teďka si zaspíváme ještě. Ovčáci, tvéláci, vy jste naší vičku, i tu čočovičku, byl oves. A teďka si zaspíváme Okolo Třeboně. Okolo. Ale hezky stůj a zpívej, ano? Okolo Třeboně. Okolo Třeboně, okolo Třeboně pasou se tam koně, pasou se tam koně. Dej koblám, to ti povídám, dej koblám obsa, až se ti napasou, až se ti napasou domů, tě ponesou domů, tě ponesou. Pěkný. A teď ještě, jak to je o těch koťátkách? Naše kočka. Naše kočka, měla tedy koťat. Jedno moje, druhé bílé, třetí žluté oso. A do tebe stakáte, momentelka, tápatá mamínka. Ano. Matě, kovalinka, oste, zanejka nezalíva, ona sama oste. Až já tudy půjdu, zalejvat si budu. Ona se mi zavřela a já jí tahat budu. Utrhnu si kousek, já se za klobouček, utrhnu se ještě pičku, dá se začít pičku. Pěkný. A teď si dáme ještě tu říkanku o růžičce.
nebyla. Ještě to řekni jednou. Růžička v té. Ušička hněva, lejí listeček nemá. Počkej, ušičko, a je vysuná sluníčko. No zavučí hom, obalí se strom, líská zelený, květen červený. No to se to povedlo. Šupanenky. Šupanenky silnici, počkali je my se vtejdo. Kam panenky, kam jdete, která moje budete ta malička, ta má očka jako já mám. A kéku má ganáty, nad líníma do cháty. Zahrádí do zahrady s motikou, vykopal tam rozmarínu velikou. Nebyla to rozmarína, byl to křen, vyhodil ho z okna ven, Okna ven. Ha.